Ve vysílání uvidíte vítání nových občánků Bučovic, rozsvícení vánočních stromů, čertíky v mateřských školách a mikulášskou nadílku, vánoční jarmark v základní škole Bučovice 710, vánoční výstavu v muzeu a dílničky domu dětí a mládeže Bučovice, vojáky bitvy u Slavkova v Letonicích, divizní utkání ve futsalu FC Kloboučky, brikety, pelety, Štěpán Vyškov. Kam za kulturou a sportem?